Nazdár. Dneska jdu dělat jenom mise, jsem chtěl říct. Ale nedopadne to tak, protože tady mám důležitější věc na práci a sakra, ta mise je zrovna blízko. Jsem chtěl zavolat tý ženský, že by mi dala zase nějaký bonus. Dobře, no tak jdu na misi. No. Bonus bude až později. Smůla, to nevypadá dobře. Tak, no hele, počkat, já bych se mohl podívat tady, co jsem dostal novýho, protože občas dostávám nějaký oblečení. Tak bych se podíval, ale to bych si mohl vzít. Laky není špatný. Co to? Takže tohle si vem, ale zase to moc svítí, ale to mi nevadí, aspoň celý poznám. Tak, jo, kalhoty. Co tohleto? By docela šlo, ale já si vemu, a jo, asi to vemu, kde to bylo. No, něco, co jsem možná už měl, ne? Boty si vemu rozhodně jiný, vůbec nekoukám na bonusy. Halo. No, nevím teda. A jo. Ať mám něco jiného, čepici si určitě nevemu. Jsou příšerný, brýle si taky určitě nebudu brát, jsou taky příšerný. Tyhle ty jediný jsou takový nějaký normální. Ale nechci je. Hodinky. To mi je na nic. Ten bonus, protože reputaci už mám na maximum. A stejně nebudu vidět, tak nic nebudu měnit. Náramky jaký nic. Ježišmarja. Tak, dobrý. Tak, jde pak to sem. Jsem tady vykecávat před barákem. Naval. Bourák, co jsem dostal tady. Takže tohle jsem všechno měl. Tohle jsem určitě neměl. Stick. Tohle jsem taky neměl. To je zajímavý. Nějaký nový auto, tak to si půjčím. Ježiš, to je tohle, když to vůbec nejelo. To vypadá, že to jede. No, kdo ví, jak to bylo. Tak, ani nepojedu daleko, protože to mám hned u nosu. Tak, teď bude smůla. Že prostě neodprásknu odstřelovačkou krz okno na dálku. No bylo by.
soukromému pozemku. Já tam teda jedu, nebudu si to číst. A ještě něco jsem chtěl. Už nevím co. No, pěkný kombo. Takovou rybičku tam hodila. Já už vím, co jsem chtěl říct. Furt si tam hrajou na bratry a sestry a rodina je nejdůležitější. A pak jeden tam chvíli velí a najednou chtějí sejmout. Najděte cestu na soukromý pozemek. Jste dobrý. Aha. Tudy asi ne, nebo jo, bych řekl, že ne. Jakože bych to sám nezvládl, jo, musí jít se mnou. Přemluvte stráže a najdi... Ježiš, to je tele. Co mi to... Maria, zavři hubu. Tady nalevo je nějaký člověk, ale tady není. Všechny přemluvím. Moment. No, musím tudy. Já jdu přemluvit. No, musím tudy, jo. To asi ne. To nějaký vězení, rychle pryč. Já musím normálně tudy, tak jsem za ním ani nemusel chodit, pane bože. No ale dostal jsem za to zase XP, takže vlastně jsem to udělal dobře. Tam za zatáčkou bude další. Si myslím, že se něco dozvím, tak oni přestanou. Tudy, ale nemusím. Tam je auto. Kam jde? Kam jdeš, ty blbé? Já bych se chtěl, ale tady je kufr, bych se chtěl svíst spíš. Vzdalujte se, no počkej. Tak a tamhle. Kde on je? Tamhle je soška vevnitř. Už tady čeká. Jste dobrý. Aha. No dobře. To bylo jednoduchý. Zajímavý otevření. Proč za mnou nejde?
Tupče, pojď. To je Juda. Asi hlídá. Ne. Je to tak jednoduchý. Morský krabe. Abys byl jenom 4, jo. Raz, dva, tři, čtyři. Jo, tamhle na minimapě jich vidím milion. Taky tady trochu porozházím. Jsem rozbil teprve dvě, jo. Co tamhle ty furt žijou? Nežijou. Spadni. Je to rozbitý nebo není, sakra? Bych řekl, že není. Pořád tam svítí ta cedule. A tomuhle říkají, že to není rozbitý, jo, to je nějaká blbost. Asi jsou málo rozbitý. Tak. Ukradněte sošku. Není to náhodou ta, co sbírám. Musím nahoru, jo. Než, to jsem nechtěl. No, stane se. No ne, tak jde to, je sakra. Soška je tady. Tady. Aha. Co to je zase tohleto? To je safe, jo, když to má skleněný okna. Mě zajímalo, když tady je už to poslední. Jestli to jde přejet. Kdybych nezastavil na tom posledním zubu. Stavte hodiny na čas 4.44. To děsí. Samý čtyřky. Jsou volojny. To je simulant. Točte klavír. To je blbost, ty. Ach jo. Schovejte se za gaučem. Z toho řveš. Nemůžeš mě vidět. Takže bacha, až vám doma někdo otočí piano, tak víte, na čem jste. Opusťte soukromý pozemek. Jsi dobrý, jak kudy? Jako dveřma. To snad ne. Vypadá, že jo?
a kruci. A co s tím mám jako dělat? Hackněte jí. Aha, dobře. To nemají napojený na internet, jo. Souhlas je teda. Tohle si poslechnu. Celý, jo. Jsem čekal teda větší drama. Ježišmarja. 4. Doufám, že to je jenom takový kec, že nemusím spěchat. Takže 5 je maximální, takže tady bude 6. Neotravuj. 7 a tady bude 0. A 3. Tady bude 3, tady bude 0, tady bude 8 a tady bude 9. Velká brada jede domů. Nebo dvojitá brada, nebo jak mu říkají. Ale sluha s dálnicí na hlavě. Běžte za starým mořským krabem. Neutíkej mi. To je auto strážných a tohleto. Tak nasedej, ne, z krabe. Tak. Bude skokánek, ne, nebo něco. Tady tudy neprojedu, tak to stříhnu takhle. Dobrý. To nepokračuje. Ten rozhovor. Škoda. Myslel jsem, že bude se něco dít ještě. Takový pocit, ale že tam byl dřív trošku jiný překlad. No nic, no. Půl skončil. Zachránili, jo. Se divím. Tady nějaká laskavost, tu bych si mohl dát. To víš, že to jsem já. Co se tady děje? Došel ti benzín, nebo co?
Nasedněte, jo. To jsem neměl brát. Já jsem jít rovnou na další misi. Sledujte a držte se poblíž signálu. Vypadněte. Já bych troubil, ale musel bych sundat ruku z řízení a to by bylo nebezpečný. No, za těch přejetých 10 lidí to stojí. Nemám to na čas, ne? Nemám. By asi stačilo, že bych jel normálně pomalinku. Já věděl, že to bude nějaká zrada. Ne. Tak tebe zajedu, když tam stojíš tak blbě. Ty taky čumíš divně, mohl si dávno utíct. Je. Padá to, že po mně jde Polda. Pokud jsem nenaladil nějaký policejní rádio, kde dávají tyhle písničky, tak to bude policajt. Tam teď? Rovně, jo. A sakra. Co to má být, Ježíši Maria? Tady vůbec není cesta. Jeď. Sloupy moje odvěký nepřátelé. Kam teď? Doleva. Tudy se mnou Poldové nemůžou. Ztratil jsem se Poldům. Je to dobrý. Tak. Zase chvíli klídku. Doufám, že rovně. Ne. Zavolíte Tangovi. Dobrý. Zajímavý, no škoda, že za to nic nemám, no. Jenom tady prachy, turistický oblečení. No tak aspoň to v oblečení mám, že jo. Tak teďka se podívám, kde je další mise. Další mise je... Ježíš, tady se mi objevují laskavosti, teďka je dělat nebudu. Říkal jsem, že budu dělat mise, tak budu dělat mise. Jak je to daleko, mám tam je taxíkem, docela bych řekl, že jo. Je to nějaký taxík, samozřejmě, že ne. Ještě ke všemu jedu na druhou stranu, ale Polda. To vypadá jako Polda. Radši. To nebudu zkoumat, na mapě je taky. Tady je kšeft, policejní to nechci. Když dalo by mi to nějaké zkušenosti a mohl bych si něco vylepšit, něco se naučit. Ale já jdu po zelený. Tam vykračuje, jak kdybych nejel. Já jsem hledal taxíka. To znamená, že žádného nepotkám. No to nevadí, tam dřív dojedu, než potkám taxík. To tady pokácím trošku, jak se mi to líbí. Co to tady svítí ze země? Svítili světla ze země nahoru? Menší chybka. No tak teď už si taxíka brát nebudu. No i když je to ještě kilometr. No tam dřív dojedu sice touhle plečkou, no ale pořád než vylezu, nalezu do toho auta, nastartuju, roztlačím ho, vyberu kam, tak už tam dávno budu tímhle. Nebo aspoň na stejno. A hlavně tady žádný taxík není. Je, penízky. Semaforu žádný peníze nedává, ten jsem tam mohl nechat. 200 metrů jsem tam, no. Žádný taxík jsem neviděl. Možná tam jel, ale to neznamená... No, možná tam taxík jel, ale to neznamená, že jsem ho neviděl. Možná jsem ho neviděl, ale to neznamená, že tam nejel. To jsem asi chtěl říct. Fifi miau? Co to je?
Zase tyhle ty magoři s tím vydáváním. Co to je pro Bůh za mise? Tohle vypadá, že je nějaký rychlejší auto. Si půjčím. Efektně jsem to otočil. A jedu. Co to řve? Co to sakra je? Co jsem to ukradl? Ježiši, to je nějaký moc rychlý, nějaký moc akční auto, až minus 40, no. No, tak teď už můžu mít minus milion. Stejně policejní XP. Dobrý, kurňa. Píchni počítáš, jde tam kamery. Já bych chtěl někdy hru, kde můžu dělat, co chci. Nebo kde můžu dělat mise tak, jak já chci. To by byla asi rychlá hra. Všichni odprásk a byl by klid. Portýr, pojď sem. Tak tě trochu proplesknu. Najděte jinou cestu. Tak to asi nemám proplesknout. Já to radši ani nebudu zkoušet, protože vím, že by to nešlo. Když mi to ukazuje jinam. A to je přesně ono. Teď jsem tady. Dostanu se nějak do toho bytu. Určitě vyskočím a polezu sem a tady je ta... Dostanu se sem, kam se normálně nedostanu. To je určitě ono. Tady bude soška nahoře. Bude modlírna nahoře a dva kufry. Že bych měl jít tudy? Aha, tam je pletivo. Tady je taky pletivo. Tady dole budou zelený bedny, ne? Abych viděl, že na ně mám skákat. No i to říkám. Tam bedny to nejsou, ale je to zelený. Tak se tady nemotej, pane bože, když se ti to nelíbí. Plejte k oknu. Není žádný okne. Hele, člověk, co ty děláš? Přižuje jsi? Už ne. Já jsem mu chtěl jenom proplesknout trošku. A on to hned zabalil. Já oblbost. To je zase tohle. Co tady? To už byl nepřítel. Pěkně jsem ho zlikvidoval. Když jsem ho zlikvidoval, už není nepřítel. Ale já co ještě takhle si tě pučím. On tady nejde hodit nikam, sakra. Já jsem ho chtěl hodit dolů. Já jsem ho zlikvidoval po druhý. To je zajímavý. Teď už se nezvedne, ale. Nahoru, že bych měl? Asi jo. Ale ne, asi ne. Počkat, kufr. Jsem si toho mohl nevšimnout. Nic to po mně nechce, jenom mi to dá prachy. Už jsem byl připravený začít něco řešit. Jo, já chci udělat ještě jeden chmat.
Takhle od zdi se, od, teď to nejde, když nejsem v akci. Že si na to nespomenu. Nejdu náhodou zase zpátky. Ne, to jsem nechtěl. I tudy jsem přišel. Tak, tady jsem šel nahoru. Tady jsem měl jít nahoru. Nebude tady někde ten kufr. Tady totiž někde má být. Jestli jsem ho nepřeles už. Mle holub dole. V konce tři, nebo kohouti, nebo co to je. No nic. Takže já jdu dál. A jim vlezu. Nahoru jsem chtěl. Teď chci sem, nevím kam to vede. Běžte do bytu. Už tady nikdo nečíhá. A já jsem minule měl pistoli, jak to, že teďka ji nemám. To nechci. Měl schovanou, byl asi jenom na tu misi. Tady se pomodlím. Ještě tři další. Tak, teď se podívám, co je tamhle. Tam nic není. Tak, skočím za sudem. Co to děláš? Tak, o, plus 200. Začněte kopírovat soubory. Musím dveřma, jo. Toto. Jen, co to tady má? Můžu to rozházet. Proč tam má 10 stejných knížek? To je. Tak. Tak jak se to hackuje? Ježíš, to bude se tohle to naše známý. No jo. Ani jedno tam není. 4, takže 5, 6 a 7. Pětka tam není. Takže tady dám 4, 6, 7. 4, 6, 7, takže osmičku dám sem. Sem dám 6, 7 a 4. 4, 6, 9. 9, 6. Dobrý. Polda si se chce se mnou promluvit. Napíchnu kuchyň. Sošku si vemu, ale... Co to je? Jaký vosel, nebo kůň, nebo co to je? Tak, kuchyň mám napíchnout. Tamhle, někde nahoře. Asi. Ale kuchyň je dole. Já jsem si chtěl jen takhle skočit. Teď mám napíchnout sporák, jo, nebo co? Umístím odposlech. To bude chtít odšroubovat. Najdu zelený místo. Nejsilnější. To se ti nelíbí. Vývojící část. Ježišmarja! 50 sekund. Rychle to zadělat. Pryč. Kam teď? Ukryjte se v patře. Dělej. 30 sekund, to je místa, to je času. A někdo jde. Vidíte kameru do ložnice, nenechte se. Spatřit. Já myslím, že to tam budu něco šroubovat. Získejte zpátky paměťovou kartu. Aniž by mě někdo viděl.
Kde to kurňa je? Flash disk. Jsem to zvlád. Plus 200, dobře. Dostaňte se na balkon. Skočte z balkonu. Setkejte se s Pendruhem. Kde to sakra je? Je to daleko? Není. Si ukradnu. Tak, dojedu si tam. Ježiši, XP mi berou. No a teď jsem si uvědomil jednu věc. A já furt, proč ten zvuk je takový dobrý, jo? Protože já jsem ho nepřepnul na sluchátka. Takže ho ve hře skoro neslyšíte, ten ze hry. Sakra. A bude to znamenat ještě něco? Ne. Ozměna by tam asi být neměla. Protože teďka to slyšíte jenom to, co já slyším z monitoru. Ale neslyšíte to, co to by to mělo nahrávat. Takže ozměna tam nebude, jenom bude ten zvuk hrozně blbej. Asi. Takže to je v pohodě. Proč vyjednává se mnou, když jsem Polda? Proč se mu vyjednává? Proč mi přistupuje na podmínky, že chci někoho pustit? Já bych to měl přece udělat, protože jsem Polda. A nechtít za to, nebo i kdybych chtěl za to nějaký výhody, pustit Jackieho, tak by to neměl dělat. Moje povinnost je přece udělat, co mi řekne. A nechci tam se mnou domlouvat. Trošku divný. Tak by mohlo být hodně peněz. Já jsem to přejel do prčic. Ne, já jsem to zase přejel do prčic. Jo, tak před to jde i tímhle směrem. Do prčic. Tak to je nejdelší odvírání zámku, který jsem tady měl. No, aspoň, že mi to dá 20 litrů. Tak a tady ještě můžu hacknout kameru a tu hackovat nebudu. Tak, je to kousek. No. Tady to vohnu. Ono totiž ten zvuk, já bych ho mohl přepnout. Jenže jak známe, jak tato hra nemá ráda cokoliv, co... Prostě nemůžu opustit tohle okno. Takže ho přepnout nemůžu. Pak bych to musel vypnout a znovu celý nakopnout. Co to bylo? To byla nějaká jednokolejka, tady jsou dvě koleje, ale ono to jelo po jedný. Aspoň to tak vypadalo. Moment. Co se to tady
Aha, musím dovnitř. Mohni použijte počítač. Dělám kopii. Někdo tady je? Kilo. Tak, ještě budu čekat v obchoďáku v centru pendrujů. Chce flešku. Ještě pár misí a budu mít další level. Bude teď, že on mě chce z toho odvolat. Tady nemám žádnou gangsteří misi. Ha! Už jo. Pohřeb. To bude asi něco jako svatba. To taky nebude jen tak. Ale to už se dozvíme až příště.